Mé jméno je Pavel Minář, občas mi říkáte pan Google a v tomto videu vám ukážu, jak funguje režim konverzací v Gmailu. Uživatelé režim konverzací buď milují nebo nenávidí. Třeba já, když jsem před 12 lety přešel z Outlooku na Gmail, tak režim konverzací byla první věc, kterou jsem si vypnul. A teďka si myslím, že to je jedna z nejlepších věcí, s kterou Gmail přišel. O co jde? Dívejte, když třeba tady s Honzou řeším duet AI, tak dokud my s Honzou budeme držet předmět těch mailů jako duet AI, tak se to bude spojovat tady do konverzace. Prostě ty maily budou takhle pěkně za sebou řazeny do jednoho vlákna, do jedne, vlastně do jednoho řádku. Jo. nebo třeba tady, když otevřu tu konverzaci, kdy je už 16 mailů na téma, že Hero Clan mě propojuje s firmou Parent Project, tak když to otevřu, tak dívejte, co Gmail udělá. On mi nezobrazí ty jednotlivé maily, ale zobrazí mi, jak ta konverzace začala, pak tady takovou harmoniku, vidím, že tady proběhlo nějakých dalších 13 mailů, pak se mi tady ozvala Jitka před poslední mail v tom vlákně a moje kolegyně Zuzka, to uzavřela tím, že se na školení těší a je připravena. No, kdybych chtěl vidět, jak to vlákno probíhalo, tak můžu čuknout tady na tu harmoniku. Já vlastně ve standardním pohledu vidím, jak to začlo, a jak to skončilo. Gmail se vlastně snaží díky tady té harmoničce ty maily tak jako zdrcnout, aby se mi vlezly na jednu, jeden a půl stránky. A kdybych chtěl vidět ty jednotlivé, zprávy v té konverzaci. Jak stačí na tu harmoniku tady kliknout a vidím náhledy, úryvky těch jednotlivých zpráv nebo můžu na tu danou zprávu ťuknout a vidím přesně, co tam bylo. Případně tady nahoře je možnost celou tu konverzaci takhle rozbalit. No a čtu to tak, jak jsme zvyklí třeba číst knížky pěkně z vrchu dolů, jo. Ale uživatelé si občas těžují, že vlastně to měli dřív, třeba v Outlooku nebo v jiných e-mailových programech, naopak, že vlastně dole pod tou zprávou, pod tou poslední odpovědí, byly ty zprávy seřazeny od spodu. To Gmail pořád zachovává, ale on to schovává tady pod ty tři tečky. Takže můžete se pořád podívat, jak ta, ta konverzace probíhala tím starým způsobem. Upřímně třeba... Pro mě osobně je to o, trošičku nepřehledné. Preferuju prostě ten pohled, kde když otevřu ten mail, tak vidím, jak to začalo a jak, jak, jak to skončilo. Kdybych potřeboval vědět, co je uprostřed, tak tu konverzaci rozbalím. No a jaká tam jsou pravidla? První pravidlo je, že dokud vydržíte předmět, pokud používáte stejný předmět, tak se to spojuje do konverzací. Druhé pravidlo je, pokud vám v rámci jednoho dne někdo pošle více mailů se stejným předmětem, tak Gmail si myslí, že pořád řešíme stejnou věc a hodí to do jedné konverzace. Dívejte, to je třeba Airbanka, mi 31.8. poslala čtyři maily s předmětem zvýšení zůstatku na účtu. A Gmail to spojil do jedné konverzace. Ale když mi příští den přišla další platba, tak to už je další vlákno. Stejně tak včera byl nějaký krátký výpadek o Google kalendáře a Google o tom posílá postupně notifikace, co se děje. A protože ten předmět je pořád stejný a bylo to v rámci jednoho dne, tak to Gmail spojil do jednoho vlákna. Tak, vy ale ty vlákna můžete rozpojit. Dívejte, když vezmu třeba tady tuhle tu konverzaci a třeba bych chtěl hnedka tu první zprávu, jenom tu první zprávu někomu přeposlat a dám tady přeposlat tak Gmail vezme vlastně od toho místa, odkud přeposílám, všechno nahoru, takže teďka jenom tu jednu zprávu a můžu si to ověřit, jenom tohleto. A já, kdybych to chtěl přeposlat třeba tady, plácnu na moji manželku a řeknu Ivano, dívej, pro koho budu školit. A kdybych to teďka odeslal, tak ono to pořád bude se držet v rámci té konverzace, protože tam stejný předmět. A když čuknu tady na tu šipku a dám upravit předmět, super školení v Homutově, tak tím, jak jsem ten předmět změnil, tak se ta konverzace odpojí. A už to bude jiné vlákno, bude to v tom Gmailu jiný řádek. Jo, takže třeba když něco dlouhodobě řešíte, to ta konverzace už je dlouhá a téma té konverzace odběhne, nezapomeňte třeba při odpovědi nebo při přeposílání ťuknout tady na tu šipku a ten předmět upravit a tím se ta konverzace rozpojí. Takže to byly tři pravidla, jak ty konverzace fungují. Pokud držíte předmět drží se konverzace, pokud předmět změníte, konverzace se rozpojí a v rámci jednoho dne, pokud vám přijde více mailů se stejným předmětem od stejného odesílatele, tak se to ale pouze v rámci toho dne spojí do konverzace. Tak, můžeme se podívat, jak to vypadá, kdybych si ty konverzace vypnul. Dívejte, tady tuknu na ozobený kolečko, sjedu tady úplně dolů a ty konverzace si vypnu. A všimněte si, že třeba já tady mám poznámku pro sebe, že bych chtěl kamarádovi koupit nějaký dárek a dával jsem si tam tipy. Odpovídám si sám sobě na ten mail. No a když ty konverzace teďka vypnu, tak dívejte, co se stane. Ono se to vlastně rozpadne na ty jednotlivé maily, tak jak jsme třeba v 90. byli zvyklí řešit maily. Ale z těch pár mailů, nebo s pár vláken, z pár konverzací, se to tady to rozpadlo na desítky mailů, je to strašně přehledné. kdybych třeba pak chtěl si tenhle ten mail odložit, ten dárek pro Dana Gamrota, tak odkladám jenom tu jednu zprávu. Jo? takže kdybych to, nebo třeba archivovat, tak fakt zarchivuji tu, jenom tu jednu zprávu. Kdyby třeba ten uh, případ tady, já nevím, s Václavem, jak řeším ten, v tu for migraci, Google Workspace, jsem dal archivovat, tak on mi archivuje jenom to jedno vlákno. Ale pokud budu mít konverzace zapnuté, tak se to krásně drží uh, pohromadě. Jo, a já kdybych tady právě to archivoval, tak archivuju celé to vlákno. Jo, když bych řekl, OK, tady to školení pro Hero a Parent Project už je vyřešený, archivu, tak archivu všechny ty maily v, to, v, tom vlákně. Stejně tak přiřazování štítků a další operace fungují daleko lépe, pokud jsou konverzace zaplé. Přátelé, já jsem vám chtěl tímto ukázat, že konverzace to vlastně zpřehledňují. Je dobré ale vědět, jak ty konverzace fungují, jak se dají rozpojit. A já vám děkuji za návštěvu mého kanálu. Aby vám neutekla žádná další videa, tukněte tady prosím dole na tlačítko odebírat. Mrkněte také na www.minar.cz lomeno video, kde najdete můj tříhodinový videokurs u Gmailu, Google kalendáři a disku.